Město Hradec Králové, Královéhradecký kraj, Univerzita Hradec Králové a východočeská pobočka Paměti národa připravili k letošnímu 30. výročí sametové revoluce program Cesta ke svobodě 30 let svobody. V sobotu 16. listopadu program začal u kampusu Univerzity Hradec Králové. Já jsem nesmírně dojatý z toho, kolik hradečáků si opravdu udělalo čas a otevřete tady s námi první náměstí Václava Havla v Hradci Králové. Následně byla odhalena pamětní deska za doprovodu české státní hymny a studentské hymny Gaudiamus Igitur v podání komorního sboru Univerzity Hradec Králové pod vedením Jiřího Skopala mladšího. Ve dvoraně budovy A si návštěvníci prohlédli koláže historických fotografií zasazených do současné podoby města. Z univerzity se potom vydal pochod se svíčkami za oběti minulého režimu ke katedrále svatého Ducha a následně na Pivovarské náměstí. Vážme si svobody, bojujme za svobodu, ona totiž nemusí vždycky zvítězit, láska nad nenávistí.